Takovými přeborníky i tato obří sépie. Je to jako z fantastického románu. Přímo před očima se mi proměňuje v trs mořských řas. A kdyby jen to, její pokožka zcela změnila strukturu. Kůže umožňuje sépiím ještě víc, než jen splývat s okolím. Všude okolo mě jsou jich spousty, vůbec si mě nevšímají. Mají totiž na mysli úplně něco jiného. Sex. Každou zimu se jich sem do Spencerova zálivu v jižní Austrálii připlouvají pářit tisíce. Na těchto shromážděních předvádějí samci zajímavou věc. Po hřbetě jim běhají výrazné černé pruhy. Co to ale znamená? K jednomu ze samců se teď přiblížím a budu se vydávat za jeho soka. Nastavím mu zrcadlo tak, aby svůj odraz považoval za jiného samce. Okamžitě se natáhne do plné délky a roztáhne lem chapadel, aby vypadal co největší. Bohužel jeho rival v zrcadle ho přesně kopíruje. Rozhodl se, že mu ukáže, co proto. Naklonil se k zrcadlu, aby byly lépe vidět zebří pruhy, které mu přejíždějí po hřbetě. Zdá se tedy, že účelem těchto pruhů je zastrašit konkurenta. Umožňují to chromatofory. Buňky naplněné pigmentovými barvivy, kterými umí měnit barvu pokožky, podobně jako tekuté krystaly na televizní obrazovce. Sépie sice nevidí barevně, ale zrak mají velmi ostrý. Navíc se nedávno ukázalo, že vnímají polarizované světlo, což účinek pruhů ještě umocňuje.